Dámy a pánové, krásný den, tohle je podcast fromoven a máme tady pátý díl, už pátý díl jubilejní. A já jsem Nikola Kandusi a opět vás zdravíme tady z našeho krásného studia v kytarách CZ. A dneska se budeme věnovat takovému hodně sofistikovanému tématu sociálních sítí a dalších takových moderních vymožeností. A já tady mám na to Parťáka na svém žlutém gauči. Chalpa, který tomu hodně rozumí a se kterým se známe spoustu let a určitě bude mít toho spoustu co říct. Tohle je Mára Calík z kapely Civilní obrana a zároveň se věnuje sociálním svítím i ve své normální práci jakožto social media specialist. <laughs> Mára, čau. Čau, čau, ahoj, čau, ahoj, ahoj. Já teda musím hnedka na začátek říct, že my jsme tohleto s Márou vymysleli na pivu, protože úplně jako upřímně, my se známe spoustu let z Čáslavy, my jsme oba dva z Čáslavy. Já jsem na Márovu kapelu chodila, už, když jsem byla na Gimplu, takže jako... Um, ale jsem mladá kapla jinak, jak Jako jo, tak no. letos 19 let, že jo? Jo, Čers je jo. Čerstvě plnoletý. Ještě teď jste slavili 18. narození vlastně mm -hmm. na headline koncertě v Praze. Každopádně ty v Brně, máš... V Brně, pozor, v Brně jsme slavili. V Brně, v, Brně. v Praze a pak zase... Ne, v slavili Praze, v Brně a zase v Praze. Osmnáctky mm -hmm. ale byly v Brně. Obrovská oslava, spoustu dárků, dortů, No jo. ale kde je to Brno? Co to je Brno? No Brno je město. No tak o tom bychom mohli no, polemizovat. A, tady. E, e. Ne, jo, Brno je super, nebudeme jim nic vyčítat. Ale e, jako jo, jako kapela toho máte spoustu za sebou a hlavně e, jdete čím dál tím víc nahoru, je to v posledních letech hodně znát. A e, sociální sítě a ta práce s tím, to je něco, co asi se shodneme, že vám hodně pomohlo mm -hmm. a e, o tom všem budeme dneska mluvit. Ale dřív, než se dostaneme k tomu, tak já si ho se dovolím takový ten jako trochu background. A to, že vlastně přišly internety, se stalo až v posledních letech, ale předtím to bylo všechno úplně jinak. Že? Když ty a já jsme jako hmm. ještě ani nevěděli, co je to kytara, tak bývalo to tak, že opravdu ty kapely byly závislí na tom, jaký měli prostor v médiích, to znamená v těch klasických tiškených médiích, v rádiu, v televizi, kdy ta kapela si vlastně mohla kontrolovat to, jak se bude prezentovat a byla fakt jako závislá na tom, jaký ten prostor v médiích dostane. Pokud se chtěl propagovat koncert, tak se to muselo fakt jako dělat analogově, to znamená udělat plagáty, fakt ty plagáty někdy vyvěsit, lidi si o tom říkali perhuba mm -hmm. a tak dále a tak dále, ale potom ty internety do toho přišly docela masivně, asi si pamatuješ taky, když to celý přišlo, ta éra mm -hmm. MySpace mm -hmm. a, a těch a Benzone. No, a ty kapely začaly tehdy zjišťovat, že to jsou věci, které musí používat pro tu propagaci a uh, aby se jako dostali někam dál. Uh -huh. A pak teprve přišly všechny ty facebooky, instagramy a uh, sociální sítě, se kterými pracujeme dneska. A uh -huh. um, byly na Benzón pečený, vařený, já to vím, mm -hmm. protože já když jsem začínala hrát se svou známou čáslevy ve sklepě, tak prostě to byla jí mantra a Mára to ode mě jako už spoustu krát slyšel, že prostě civilka tehdy byla na Benzón úplně topka jak svině a já jsem celou dobu poslouchala, že musíme být jako civilka a musíme být jako heating a to, prostě jo, jo. buď si na benzon byl nebo nebyl mm -hmm. a tam byla ta fame, ale uh, já jsem pak hodně jako jela i Myspace, protože to byla ta platforma, kam vlastně ty kapely úplně poprvé mohly dávat svou muziku. Uhum. Tam a na YouTube a vlastně tady potom na Benzon. Ale i tak ty sociální sítě s kým pak zahybaly hodně, protože MySpace potom umřel, Benzon vlastně už je taky takovej na pokraji. A takže Facebook a Instagram a ještě nějaká síť, si myslíš, která jako dneska té muzice pomáhá? Tak jako všechny sociální sítě, ještě TikTok určitě musíme říct, že jo ať si můžeme říkat, že je TikTok spíš jako pro mladý nebo pro děti, někdo to může říct. Hmm. Není to prostě pravda. Uh, to publikum vždycky prostě začne dospívat nějakým způsobem a na té sociální síti už jsou a ty, když tam vlastně vlezeš, až když už tam jsou dlouho, když už jsou vlastně dospělí a objevíš se nově, tak už to obsahuje hrozně moc. Takže vlastně je dobrý být i na TikToku. Hmm. My třeba na TikToku ještě jako jsme, ale nejsme tam pořádně aktivní, protože zase chceme tam dávat ten obsah takový, který, který neříkám, že bude úplně správný, ale bude se tam jako víc hodit, než to, co děláme teď. Jo, ale když třeba se budeme bavit o tom, že nějaká kapela řekne, že hm, tam my být prostě nechcem, je to otázka. Jako, ta kapela by měla být podle mě úplně všude, a je velká, jak, jak jakkoliv, jako. jo, takže využít vlastně všechno, všechno, co jde, prostě využít a zkoušet, co bude prostě fungovat a, a tak. No. Jak se říká s tím benzónem, tak to právě já si to pamatuju, tu dobu to prostě bylo úžasný, my teda jsme měli i Myspace, ale tam jako jsme nebyli tolik aktivní, ale potom na Benzónu jo, a my jsme se v tom, nebo já jsem se v tom jako úplně našel, že mi vlastně hrozně bavilo tam komunikovat s těma lidma a zase v tom člověk se naučí i to, jako kdo je jeho fanoušek vlastně a co vlastně chce, jo, nejenom jako co se týče hudby, ale co chce třeba jako vidět, co ho zajímá. Jo, takže hmm. ten Benzón byl tady to skvělej, jak tam byly ty komunikační vlákna, vždycky nějaký jako vlevo a pak to rychle mizelo, když hodně lidí psalo. Jo, jo, tak jo, ty lidi jo. se vraceli, každý den bych zkontroloval, co tam bylo. Hmm. A my jsme tam furt vlastně s nimi dopisovali. Pak jsme psali i fanouškům třeba na jejich jako benzon profily, jo, díky, že se přidála a tohle a těšíme se na to, kdy která písnička je dobrá, která stojí za hovno a tak dál. A vlastně najednou vznikla taková jako komunita a byli tam vlastně i fanoušci, ale i lidi, kteří jsme třeba tolik nezajímali, ale vlastně se s náma o tom bavili, a to nás taky jako vlastně posouvalo jako dál, hmm. že jsme uměli komunikovat i s lidmi, kteří třeba nebyli úplně naši fanoušci. To je ale dobrá věc komunikace. To mm -hmm. je to, co ty sociální sítě přinesly. Protože dřív ta kapela byla tak jako za sklem. A tím, že ať už label nebo management, nebo nějaký specialista na PR kontroloval to, jak je kapela prezentovaná a jakým způsobem se o ní mluví, tak zároveň to stavilo takovou zeď mm -hmm. mezi fanoušky a kapely. Na jednu stranu to možná bylo dobře, že tam byla nějaká jako aura tajemná na ne mm -hmm. nedostupnosti, nedostupnosti nepřístupnosti. Jasně nepří... no. Uh, no, že nepřístupnosti. ta kapela ne... no, přesně, nepřístupnosti připravený. Jsi, jsi skvělý, Jo, ale tohleto uh, ty sociální sítě docela vymazaly, mm. takže ta kapela může být fanouškům blíž a přesně komunikovat, mm. ziskit cílovku a tak dál. Mimochodem cílovka je hrozně důležitá věc, to mi asi ty mm. uh, potvrdíš, protože, uh, jak jsem mluvil o TikToku, Dává smysl pro kapely, které mají tu cílovku úplně jinde, jakože třeba z hlediska věku, jo? když víme, že TikTok je pro mladší publikum, pro děti, pro teenagery, dává smysl pro kapelu, aby tam jako byla, když má cílovku jinde? To je otázka. No, já bych se ještě vrátil k tomu, co jsi říkala na tom začátku, že vlastně dřív, že když nebyly to sociální sítě, tak vlastně ty jako kapela, když byla dobrá kapela nebo nějakým způsobem to prostě šlo, tak byla v těch médiích a ten manažer to hlídal a takhle a byl to nějaký tým lidí, který prostě se o tady to staral. A těch kapel bylo prostě teďka já nemůžu říct to číslo, ale bylo jich prostě míň, než je teď nejenom kapel, ale zábavy na sociálních sítích. Jasně. Takže hmm. teď v této chvíli, když se zeptáš, jestli má smysl třeba cílovka TikTok, tak já nikdo neuvažuje o svý kapel, že bude fungovat dva roky a pak se na to vyserám, že jo, nebo jak něco, ale prostě ch chceme z toho dělat budoucnost, že jo, chceme jako navždycky hrát, nás to hrozně baví, že jo, chceme. Takže potom jako najednou nedává moc smysl říct si, tam teď momentálně naše cílovka není tak to dělat nebudem. Jo? Že podle mě je jako dobrý zkoušet fakt jako všechny ty cesty, které jsou pro tu kapelu možné, protože toho obsahuje všude tolik, že když se separuješ, ty komple, jsem třeba jenom na Facebook, jsme kapela, která prostě hraje spíš pro starší publikum, prostě nevím, typu kabát, nevím, hmm. koho mám říct, jako, budem, my máme tu fanouškovskou skupinu prostě na tom Facebooku, budeme jenom tam, tak najednou vlastně přicházíš od ty lidi, kteří za tři roky dospějou vlastně i ty z Facebooku k tomu, že chtějí být na Instagramu a sledovat vlastně věci na Instagramu, protože kámoška, sousedka už tam je taky, tak já chci taky a nebo tam nebude ten můj obsah, že jo. Hmm. A najednou, když tam bude, je, my jsou tady kabáti, tak ty budu já sledovat. A to, to se stane prostě, to vždycky jako tak je, hmm. jo. A i v obrácně zase ta kapela, když to vlastně jako neudělá, tak nemá šanci se učit třeba na té platformě správně jako fungovat. Jo? Takže začneš nějak, tak zkoušíš věci po svým, máš na to rozpočet na lidi, kteří ti poradí, nebo nemáš, děláš to prostě fakt jenom po svým a testuješ si to, tohle to nefunguje, to lidi nezajímalo. Ale tohle je zajímalo hodně, člověk, taková blbost, že jsme byli na koncert a rozhodli jsme pivo dodávce, plácám, jo. Hmm. Zase si to tím otestuješ a pak už vlastně víš, jak se tam prezentovat, chovat, nebo jak tomu jako říct, co tam ukazovat těm lidem, co je zajímá, a najednou vlastně zjistíš, že ta tvoje necílovka, se stane tvojí cílovkou. Mně mm -hmm. mm -hmm. se hrozně blbě o tom mluví jako o cílovce, jo? protože furt je to kapela, furt jako ten, ta hlavní věc, kterou všichni děláme, je ta muzika, ty písničky, to se nás baví, texty a tak dál, ale tohle to prostě je další větev, která tomu strašně patří. Já myslím, že cílovka je taky správný označení, protože kdybychom to brali z toho biznisového hlediska, tak prostě fanoušci jsou cílovka. A všichni další, kteří jsou potenciální fanoušci. A ta muzika všechno ostatní, co kapela dělá, se hmm. reálně dá nazvat produktem. Jo? Ten, ten celý obsah, jak, jak no. jo, tak. Jako můž... u, určitě, určitě, jo, ale já to myslím třeba tak, že když oni jako u nás na koncertech, tak na nás chodili prostě lidi, kteří byli vyloženi jako rokoví, hmm. měli rádi rok a tak. A, a ty to prostě bavilo. A dneska vidím, že tam jsou prostě lidi, kteří. Uh, jsou doprovod někoho, kdo přišel na ten koncert. A ty jsou z toho nejvíc unešený, protože vlastně to začaly sledovat předtím třeba na Instagramu, na Facebooku a bavil je ten humor celkově, jak jako my se vlastně, jako co, kdo jsme. A ty písničky to pak vlastně potrhly a najednou se staly fanouškami naší kapely i těch jako písniček. Mm -hmm. Jo, takže vlastně najednou tím, že se na té platformě, nějak prostě se prezentuješ, nějak ukazuješ, kdo seš, tak uh, díky tomu se dostanou ty lidi vlastně k té kapele jako takový. A najednou z nefanouška, který ten žánr vlastně vůbec nemám rád, já to neposlouchám. Najednou to vůbec neposlouchal ten žánr, ale vás, jo. Jakože jim může být sympatická ta komunikace mm -hmm. a to, jaká ta kapela je. A skrze tu komunikaci jsi... se dostanou k těm písničkám, vlastně mají v hlavě třeba i tu, to, ne, nechci říct promo, ale tu image, nebo všechno, co, to, co děláme, a tím to člověka to začne vlastně jako bavit, celkově ta práce nebo to, co vlastně jsme udělali. A dává to víc šanci těm písničkám mm -hmm. a možná si je i díky tomu zamiluje mnohem rychleji, protože vlastně už nejde po té písnice, ale po tom celým. Rozumím. Jo? Takže proto si myslím, že by ty kapely neměly, i když je to malá kapela, prostě, která zrovna začala si říct, no jo, ale my jsme prostě uh, hardcore hrajem, budeme jenom tady. Je to každopádně na přesvědčení každého toho člověka. Mm. Ale podle mě jako neexistuje ta věc, že prostě mm, taj to taj ten žánr na, nevím, na Instagram nepatří. Mm. Ono taky, dneska Facebook a Instagram jsou z podstaty propojený, že jak to mm -hmm. má jako jedna společnost, tak je jako dobrý využívat obě ty platformy, s tím, že Instagram je hodně vizuální, Facebook je zase na jiné věci, a, takže jako jo, to souhlasím a o čem jsem chtěla mluvit je taky to, kdybyste si uvědomili, že tohle je cesta, která vám může pomoct a může vás vytáhnout, protože ono se to stalo. Uh, vy jste sám to říkáš, začali jako normální pankáči, nebo pop-punk, nebo, nebo, a nebo rock n roll, mm. prostě jak to, jak to můžeme jakkoliv Deské. nazvat. Klasika, prostě koncerty, turné, tak nějak to šlo Pivko. postupně nahoru. Pivko hlavně, jestli. <laughs> uh, samozřejmě Alba, singly, všechny tyhle ty věci. A pak nastal zlom, a já to, hele, plácnu před třeba 8 lety, kdy jsem to fakt jako začala výrazně mm. registrovat, že uh, civilní obrana jako kapela začala být víc vidět, a víc o vás bylo slyšet, najednou lidí na koncertech uhum. bylo víc, koncertů vašich bylo víc a čísla byly vyšší i na vašich klipech na YouTube a všechno. Uhum. A tam zatím musela být nějaká práce, nějaký zlom a nějaký taky plánování. Uhum. Takže to klidně popiš jako ze svého hlediska, jak se to stalo, jak to celý probíhalo. No my jsme těch zlomů měli jakhle víc, ale vždycky je to nějaký mini zlom, který vnímáme my v kapele a pár fanoušků. A teď se nám jako takový ten větší, že jsme se jako přehoupli. Teď nevím, jestli to říct, jak to mám jako říct, prostě do, do nějaké té fáze, kdy už ta kapela je prostě stála a už prostě koncertuje hodně, už ty honoráře jsou jako zajímavý, že díky tomu se dá víc, díky těm honorářům pracovat zase s tou kapelou, prostě dělat ty věci jako ještě zase o kousek líp, což je obrovská jako výhoda, když se tady to povede. A ten první zlom byl vlastně, když nám bylo nějakých, tyho, nevím, jsme fungovali asi tři nebo čtyři roky, právě ta, ten čas toho benzónu a tak, kdy najednou vlastně u nás bylo trošku víc slyšet. A vlastně jsme hráli Otvírák a Sázava Fest a bylo to super. A vždycky to byly jen takové jako píky, které jako vyšly hmm. a pak to se spadlo do těch hospod a tak. No a tam byl problém třeba u nás v tom, že jsme si říkali, ono to možná stačí, to je dobrý, už úplně samo. A to byla ta největší chyba, ono to prostě samo nikdy v životě nepůjde. Jo? To je, je to u dost kapel, že prostě se něco povede, daří a už si myslí, že to jako zůstane na té fázi, to jsme byli i my, neříkám, že jsou všichni špatní a my jsme ty nejlepší, nejsme. Jo, taky jsme si tím prostě prošli spelo to dolů a dlouho a to bylo prostě zase ve stejných kolejích a jsme říkali, no, tak kdy už zase, kdo, aby to přišlo. No a pak uh, přišla ta chvíle, před asi osmi lety, jak to říkáš, no. My jsme vydali klip, myslím, že to bylo holku pevnou mít. A jsem nevěděl, jestli Teresa nebo holku pevnou, a myslím, že holku pevnou. A hrozně jsem jako si říkal, ty jak to, že tenkrát na tom YouTube že bylo, že ti dávají ty klipy jako do automatického přehrávání. Hmm. Jak to, že znamená tady ta kapela, tam je po tady kapele, a ne tam, tam je ta kapela, a tam je po tý. A furt jsem si s tím jako lámal hlavu. A jsme si udělali takový test, jakože po který písnice přehrávají kterou a proč. Jo, tak jsme si začali proklikávat naše písničky v nabídce po kapele nějaký, kterou máme rádi, která je podobná jako žánrově. A nejsme si všimli, že v, těch, jako v tom pravém sloupci jsme se dostávali vejš a vejš, tak jsme to proklikávali ještě tam, třeba jako v deseti lidech. Uh -huh. A během asi tří tý, týdnů se stalo, že asi z 50 přehrání denně jsme se dostali na asi fakt jako 18 přehrání denně. Že to vlastně nabízlo podobným lidem podobným, ten algoritmus to nabízel prostě podobným lidem, jako ty, ten tvůj profil, uh -huh. na co koukáš, tak jim dával. To sedí ostatním, nechceš to taky a on na to kliknul. A další už se dostal automaticky v tom přehrání. Ale jenom máro připomení lidem, protože uh, pro uh -huh. ty z vás, kdo neznáte, kapelu civilní obrana, jo. tak single holku pevnou mít je taky založený na zajímavém vizuálu, že jo? Jasně, tam to bylo všechno. <laughs> uh, tam, uh, pokud se nemýlím, tak jako tam je spousta holek v posilovně uh -huh. a jo, takový ty jako je to písnička, která, je to písnička která je jako o tom, jaký jsme outsideri v posilování naše kapela, <laughs> protože to tak vypadá, No a měli jsme tam jednu kočku, která uh, byla nějaká mistrně v crossfitu nebo něčem takovým na namakaná holka, vlastně hrozně krásná. No a vlastně o, o ní byl ten videoklip, že ona je ta jako super a my jsme ty luzři, ale přesto jako si líbí chlap jako jsme my. Jo. jo. Takže tam byl jako ten vtip v tomhle, no ale hlavně na úvodce byla ona, jak zvedá tu činku a prostě tam tak. bylo to tělo, to ženský, to hezký. Takže zase další lákadlo, proč to rozkliknout. To prostě je taková jako čistě marketingová věc, mm. že to už bylo tak na to připravený, že chceme, aby ty lidi na to klikali, protože tou dobou frčili takový ty videa, fany prostě, kde najednou na té úvodce byla holka v plavkách a mělo to 100 miliony přehrání, to jsme úplně jako nechtěli takhle na sílu, ale dali jsme tam z toho videa prostě ten, ten jako jeden záběr a najednou, když si ta profilovka, nebo profilovka, ta úvodka objevovala vpravo, tak lidi to vlastně zajímalo, že to je vlastně kapela, o tom názvu jsme možná, možná, slyšeli, protože koukám na vohnout a civilka jela s vohnoutem, tak to začali klikat a jsme se dostávali třeba za vohnoutí videa, nebo za e, rybiček videa. Mm -hmm. A to jsou ty kapely, které my máme rádi a jsme jako e, si podobní žánrově, takže najednou to nebylo jako, že na to přepnu tu kapelu. A vlastně to ty lidi i doposlouchávali. A získalo to fakt během roku snad milion jako přehrání. No a pak další singly, který jsme dávali ven, už jsme je prostě jenom jako švihli ven. Neměli třeba hnedka ten milion, ale už to byly opravdu sta tisíce. Že už díky tomu, že jedno to video bylo hodně, tak jako ty další to nabízelo těm lidem automaticky. Takže tohle to nám tenkrát jako zafungovalo. To bylo takový ten druhý nebo první velký takový zlom, že jsme si zkusili něco jen tak, jako yep. nikdo nám to neřekl, museli jsme to zkusit. Taky jsme zkusili jako, asi milion dalších věcí, které prostě nevyšly a tahle zrovna jako jo. A pak byl ten velký zlom, teda, když já jsem pracoval v jedné velké firmě na vysoké pozici. A bylo to v té fázi, ta kapela zase byla jako na té furt stejné vlně a vlastně se mu nic moc nedělo, těch koncertů nebylo tolik. Už jsem o nás jako vědělo, ale nebylo to jako tak vlastně, že by nám chodilo tři maily týdně, že někdo chce koncert, to ne. No tak jsem dal výpověď z té práce prostě, že, že skočím do kapely. A vlastně půl roku jsem nepracoval, dělal jsem vlastně jenom na té kapele, ne, že by každý den prostě u kompu a cvakal tam nějaký reklamy a tak dál, ale spíš jako jsem vymýšlel strategii a, a tak, jak to vlastně jako celý dělat až nakonec se to vymyslelo tak, že vlastně se to vůbec nějak nevymyslelo, jenom jsme to, co vlastně jsme my, jsme začali prezentovat na sociálních sítích. Ne jako to dělají ostatní, ale tak jako jsme opravdu my, jaká je naše imi, co jsou naše písničky, co nás baví, aby jsme nemuseli vlastně nic úplně hrát, aby všechno bylo tak jako přirozený. A najednou vlastně během, tyhle to bylo fakt jako během tří, čtyři měsíců, najednou prostě to začalo sledovat mnohem víc lidí, dosahy na Facebooku, organicky jsme měli mnohem větší, ty lidi ta tematika zašla bavit, na Instagramu taky najednou prostě storíčka, my jsme tam nikdy neměli jako moc jako sledujících, a ty storíčka prostě najednou sledovalo pětkrát, šestkrát tolik lidí, e, reelska pak fungovaly. A byla to ta opravdovost, no, kterou hmm. jsme museli udělat. A Plánování kníž... hele, protože no. ty říkáš strategie a to je podle mě jako důležitá no. věc. Opravdu zamyslet se nad tím teda, kdo vy jako kapela jste, co chcete říct. Mm -hmm a plánovat. Dlouhodobě ale plánovat, protože já mám jako se spousty kapel pocit a musím říct, že i my sami jsme z toho kolikrát vinní, že uh, neplánujeme dostatečně dopředu. Uh -huh. jo, že je to takový jako hodně nárazový, když to u tebe teda vnímám, že ty jsi nad tím sednul, přemýšlel a fakt udělal prostě plán. Do uh -huh. Toho plánu se zdržel a fungovalo to. Jako, není to jenom o těch sociálních sítích. Ty sociální sítě jsou až jako potom to, co vlastně kde to ukážeš, to, co vlastně chceš. Takže my třeba v tom, v tom můj půlroce jsme vymysleli spoustu takových blbostí, jako třeba náš šestrák. Mm -hmm. Prostě jedinečná akce, šest koncertů v jeden den formou baskingu v různých českých vlastně městech, že to prostě jako odjedem a teď ty lidi nechápali vlastně jako co to je, tak jsme to museli nějak vysvětlovat, takže tak co, tak nahráme vlastně akustický písničky to ty lidi chápou vlastně, že to je, není jako umění nějaký, že budeme úplně hustý, ne je to normálně hospoda prostě s pivkem, mm. akorát, že to uděláme v jeden den na spousty místech. A to jsme třeba začali prezentovat na těch, na sockách. A nejenom ty lidi se toho chytli, že to je vlastně jako zajímavá věc. To ten nikdo neudělal, vlastně nikdo nic podobného. Takže ty musíš mít ten projekt nějaký, který vlastně jdeš udělat a nemůže být jako jenom jeden ročně. Hmm. Taky to nemůže být jenom prostě to, co dělají všechny kapely, ale něco prostě trošku jako jiného. A to pak jako promuješ a navážeš na to tu komunikaci. Jak říkáš právě o té strategii plánování, tak třeba plásnu víme, že šesterák bude tady ten projekt, nevím, třeba jako začátkem července, takže by to chtělo třeba v únoru vydat už ty akustické písničky, aby ty lidi chápali, o co jde. A pak jim říct, no a my to všechno budeme hrát na tom šesteráku. Co to je? Je to tohleto, budeme tady v tom městě, tady v tom, tady v tom. Pojďte k nám, přijďte za náma. Kdo se tady z toho města, dejte nám vidět, do nás poslouchá, aby jsme viděli, jestli to má cenu u vás. Kde bychom ještě měli zahrát? Najednou jsme to napojili třeba přímo na ten šesterák, na ten jeden projekt. Dost témat té kapely. A ty lidi se do toho jako chtěli angažovat, chtěli být jako součástí, chtěli nám pomoct de facto. Jo, zapojíte. jo. Tak a byl to vlastně jako jeden projekt z celého toho roku, kterých je třeba jako pět různých jako mini projektíků, který jako děláme, jo, a na těch sockách ty lidi se setkávají, jo, takže vlastně my jsme tam je vlastně, uh, vlastně jsme z nich vyrobili to, aby prostě s náma v tom byli, aby byli, byli nejenom fanoušci, ale aby společně s náma to vlastně jako udělali. Je pravda, že na tohle lidi funguje hodně. Uh -huh. Ostatně jako příkladem je třeba crowdfunding. Když lidi cítí, že můžou být součástí nějakého příběhu, uh -huh. protože příběh funguje hodně, marketingově to ty víš taky sám, tak v tu chvíli to má pro ně přidanou hodnotu, nějakou emocionální hodnotu, že jsou toho součástí, takže proto to funguje. Tady ještě jenom k tomu chci říct, zrovna v tom šestráku, hlavně ho nikdo nedělejte, jo, Šesterák tady je náš. Je to náročný, taky. <laughs> A je to náročný, to je, to je dobrý, jo. No? <laughs> Tak to, tak u toho šestéráku bylo skvělé to, že vlastně tím, že ten, ta věc byla fakt jako jedinečná, fakt to je jako moc kapel neudělal, já vlastně nevím o nikomu, kdo tady to udělal v Čechách, tak se na to třeba chytli i nějaký sponzoři, ne, že by nám to dali jako prachy, ale dostali jsme třeba něco, co můžeme dát my těm fanouškům, mm -hmm. že vlastně my jsme po nich vůbec nic nechtěli, že jo. Jako nemuseli nám posílat peníze, nemuseli nám platit stupenky, bylo to bylo zadarmo celý. Takže teď vlastně s náma to jeli český dráhy, který řekli, to je vlastně super věc, vlastně cestování vlakem s kytarou, jako to bylo dřív, to je vlastně hrozně fajn, no tak jo, tak, tak my vám dáme nějaký jízdenky prostě pro lidi, má to vlastně hmm. 700 na den, tak to dáme za dvě kila. No, my to nic nechceme, takže jo, tak tam dali jízdenky jít za dvě kila, asi pro 100 lidí, ne, nebylo to jako nekonečné, aby to vešlo do vlaku, asi pro 100 lidí a vlastně to fungovalo. Do toho se vozval pivovar. No, nechcete pivko na cestu, tak my vám dáme jako pivko, vám to si nějaký chladák, vozte to sebou, ať to mají ty lidi studený a jim to dávejte. No, tak jsme jim to dávali, že jo. Hmm. Potom další kluk zase co dělá z Čáslavy eh, hamburgery prostě. Ale vy budete v půlce toho dne vlastně v Čáslavy, tak já tam přijedu a tím lidem dovezu hamburgery, aby to se Na Najednou vlastně se z toho stala věc že ty lidi vlastně ti pomohli jenom s tím, že ti řeknou, přijďte i k nám, my tam přijdem a vlastně my možná s vámi pojedeme tím vlakem. Ale za to dostali takových věcí, jo, že vlastně jsi. užili si ten den ne jako jenom s náma, ale hlavně i spolu se poznali. Ty vole, to bylo tak jako krásný, jako jo. pro nás to bylo hrozně náročný na to Věřin. organizování a i ten den jako takový, opravdu se s těmi lidmi vlastně pořád celý hmm. den od 9 od rána do 9 do večera furt mluvíš nebo zpíváš, je to docela jako záhul. Ale zase, než to začalo, tak máš najednou co prezentovat. Budeme tam mít pivo, máme tady jízdenky, chcete někdo? Odkud chcete jet? Přijedete do Brna, jste přímo z Brna, ne, já jdu z Ostravy. Aha, hele, tak ta jízdenka je celodenní, celorepubliková, takže tady máš a můžeš přijet normálně z Ostravy do Brna a z Brna to jet s náma a večer ještě do té Ostravy a je to za ty dvě kila na celý... Prostě to ukazovat. Pivo bude tam tady, to chcete desítku, jedenáctku nebo dvanáctku, co ono je no já si desítku. A najednou bylo takových témat, co můžeš na ty socky dávat. Jenom, mm -hmm. jenom, k tomuhle šesteráku. Samozřejmě potom jdu další koncerty. A další témata kapely, že jo. Takže najednou jsme měli opačný problém, než co bylo dřív, nebo už máš leden únor, když se moc nehraje. Přemíra obsahu. Že máš strašně moc toho obsahu. <laughs> takže jak to rozdělit, co dává dohromady? Jo, takže Plánování, to jak jsi to řekla, no. A hlavně, přesně, vždycky vybrat něco takhle jako special, protože mm. přece jenom těch takových sdělení na uh, sítích, jako přijďte na koncert, řekněte ty výzvy k akci, jo? Mm. Přijďte na koncert a tohle si poslechněte a tady máme klip mm. a teď tohleto. A toho je hrozně moc mm. a mě zajímá, jak v tomhle uh, oceánu obsahu ta kapela může vyniknout. Teda kromě toho, když jako je to něco special, tak jako mm. váš šesterák nebo další projekty, tak uh, v když jako chceš opravdu vypíchnout, tak si někdo poslechne něco nového nebo přijde na ten koncert, kterých je všude hrozně moc, tak jak to uděláš? Protože a tím se trochu dostáváme do tématu jako algoritmů a mm -hmm. jak vlastně vylezeš z té masy. Jo. Mm -hmm. Hele, teď on, jsem to zrovna řešil, tyjo, minulý týden to bylo. Vlastně po každém koncertě dáváme děkovačku v neděli, prostě díky za víkend. Máme třeba tři koncerty za víkend, pátek, sobota, dva. Takže vlastně to jsou tři fotky de facto, které se jsou dost jako podobný hmm. a najednou vlastně zjistí, že ta fotka najednou ztrácí na tom dosahu. Jak ten dáváš podobný ten obsah, hmm. tak prostě jindy máme dosah prostě nějaký, a teď je to třeba jako 20% toho, co byl jako předchozí post. Proč? Protože to prostě je hrozně podobný. Jo, jinak to ty lidi třeba už ani moc nebaví, protože ta fotka jim přijde vlastně pořád stejná, jo, máte tam hodně lidí. Čtyři typci s lidma, no. Jo, čtyři, typci s lidma, prostě tam prostě v, nahoře je oblák, jako, a dole je 1500 lidí, vlastně je to vždycky ta samá fotka. To samý pódium, že jo, ho dělky, takže jsou tam ty niftaky, disk. Vlastně to je to úplně stejná fotka po každý. Takže nikoho nemotivuje to vlastně říct, jo, super, to se vám povedlo. Protože vlastně je to stejný jako minule. A vlastně i ten Facebook to přestane nabízet. Teď jsme třeba udělali věc, jen tak ze srandy. byl hokej, mm -hmm. A Radko Gudas tam přiškrtil toho Amíka, ne? Jo, jo. tam dal pěkně ten horizek našel. A i letadla, v jednou z nich budeš sedět. Jo, a našel ten horizek, pěkně dal se záležet. Tak jsme byli na finále s Pepčou vlastně a s Pavlem. A tak jsme si z toho nějak dělali prdel a říkám, ty vole, pojďme vyfotit fotku. A uděláme to, že já jsem Gudas, mám fousy, ne? A ty mě, já tě přiškrtím, ty budeš Amík, a já tě budu škrtit tak, že ti budu nalévat pivko do držky, ne? A ty tam byl i jako, jako před náma. My jsme tu fotku vyfotili a mělo to třeba sedmkrát větší dosah než náš jako největší post hmm. organický. Opravdu jako těch lajků tam třeba nebylo tolik. Jo, bylo tam třeba jen 250 lajků, to jako není úplně, že by to ustřelilo. Ale ten dosah, já řeknu, máme na Facebooku 12 000 fanoušků, něco takového, dosah obvykle je v okolo 8. Tohle to mělo snad jako 30 tisíc. Jako. Hmm. Něco jako, úplně jako ústřel, ne, nebo tolik lajků, což by dávalo smysl, nebo sdílení. A ten Facebook to prostě nabízel těm lidem. Že bylo mistrovství, že to je jiný, než to jsme dávali. Jo. A tak dál. A to je důležitější, než nebo takhle uh, dosah, jako takový, je důležitější než uh, ten engagement, nebo jak se tomu Není. říká, lajky a komentáře, nebo co je jako teda. Není, ale zase jsme u toho. Když se budeme bavit o tom, že naše cílová skupina je na Facebooku, budeme dělat Facebook, Instagram dělat nebudem. To, že máš ten větší dosah, tak někdo, koho to třeba skoro ani nezajímá, možná třeba u tohle příspěvku to bylo 20 tisíc lidí, který fakt nezajímá nějaká civilní obrana a vlastně vůbec ani nezajímá hokej, nebo naopak je zajímá hokej, tak se dozvědí, že je nějaká kapla civilní obrana a že si udělají takovýhle prdel z toho, z nějaký, z nějaký věci, která se stala. Takže to je jako super. Hm. Ale většinou je dobrý samozřejmě, když máš ten engagement, když ty lidi s tebou to řešejí, komentují, zapojují se do toho poustu, rozklikávají to, řešejí ho zkrátka. Ale zase je dobrý dostávat se, nebejt jenom v té svojí skupině, ale vždycky z té bubliny vylíst a schánět ty lidi jako někde ven, že třeba se najde při 20 tisíc 30 lidí, kteří řeknou, hele, to mě vlastně zajímá, co to je. Ty oni mají docela dobrý písničky, to se mi líbí, já si dám ještě jednu, ještě jednu. Jsou na Spotify, johle jsou, tak to se dám do playlistu. A takhle to postupně, mm -hmm. jasně. Takže podle mě jako není dobrý úplně, jako si říct, budu se starat jenom o tu svoji skupinu. Naopak, chceš to dostat dál, jo. My teď taky, že nejezdíme jenom rokový akce, hrajeme prostě všechno, my hrajeme prostě všechno, chodí na nás um, lidi s dětma, děda se synem prostě a s nou, prostě a přijdou tam a baví je to všechny ty generace. A já bych to nečekal, já bych nečekal, že ten děda, který mu je 65, řekne, ty pěkně no, má to šlachpe, chlapi, to se mi fakt líbí. A ten kluk, který mu je 20, který poslouchá třeba spíš rap nebo tohle, řekne, ty ho, vlastně je to super, jsem dlouho nebyl jako a vlastně skoro nikdy státou, možná jsem byl malý na rokovém koncertě a tohle bylo super. Nejednou jsme šáli do té množiny, která nás vlastně jako asi by neměla zajímat, ale máme nové fanoušky. A to se vždycky počítá. No, to se počítá, každý ten člověk. Hele, ty už tady párkrát zmínil, že skoukal třeba tady tenhle ten dosah, tady 20% navíc a tak dál. Mm. To mi evokuje, že koukáš na nějakou analytiku mm. za těma postama, no, tím se asi taky živíš, že jo. <laughs> už tady Máro párkrát zmínil, že koukáš na ty dosahy a tady 20% plus a tady nějaký lajky a tak dál. To mi evokuje, že se velmi dobře vyznáš v analytice. To znamená v tom, že v sociální sítě nabízejí nějaký data, který ty můžeš využít, můžeš hmm. se na ně dívat, můžeš zkoumat nějaký time trending a tak dále, ale nejsem si jistá, jestli právě všichni muzikanti vědějí, jak s tímhle tím pracovat, kde to najdou a jak to jako využít. Takže klidně hmm. nám to přibliž, protože to je podle mě důležitý. Hele, já bych tady úplně jako asi je zbytečné tady vysvětlovat nějaký prostě úplně brutálně velké věci do detailů, ale vlastně když to vemu, že každý ten post vlastně, když vemu Facebook, má pod sebou prostě nějak, nějaký prostě přehledy, že se rozklikneš a vidíš tam nějaký přehled. Není teďko zajímavý, jestli kolik, kolik je správně. A dáš si další post a zase přehled. A takhle si jich věmeš třeba 10 za sebou, nebo 50, čím víc, tím líp. A řekneš si, kde byly u čeho ty nejlepší čísla a proč. Ono to nemusí být tím, že ten post byl dobrý, ono to může být tím, že ten post byl třeba v dobrou dobu, uh, nebo i v dobrý období jako takový, mm -hmm. že třeba, jak říkám, s tím Gudasem ta fotka, no tak tyhle to bylo prostě zrovna, když byl hokej, že jo. Zrovna, když všichni jsme tady žili tím hokejem, fandili jsme jak blázni v drezech, že jo, tak prostě to se najednou vlastně jako hodí, aby ten Facebook třeba hodil dál, jako, protože to by se mohlo líbit výsledem, že všechny všichni tady řeší hokej. Takže takhle si to jako projít a říci, co je u nás tak nějak jako průměrný, může to být kapela, která má 300 fanoušků na Facebooku, jo. A nejo si řekne, no, tak pro nás je průměrný tohleto číslo. To by chtělo vždycky jako růst přece. Mm -hmm. A nebo si otevří přehledy na Facebooku, je tam prostě tlačítko přehledy a tam prostě uvidíš, třeba jak ti, no ne, tak asi to tady říkat nebudeme, ne, to asi každý tak nějak si musí proklikat, dát návod. No, jako. Jo. No, otevři si prostě Facebook přihlášený pod tou kapelní stránkou a je tam prostě někde tlačítko přehledy. A tam najednou třeba vidíš, jako, i ty jednotlivé posty, kolik měly dosahy, kolik měli právě třeba lajků a všeho možného. A vidíš to pěkně pod sebou a pěkně si to můžeš projet a říct si, co je dobrý, co je špatný. Vzít si z toho prostě něco. Nemusíš být prostě úplně odborník podle mě na to, aby jako z tohle mohla dělat. Jo? Že vlastně uvidíš nějaký čísla, které jsou špatný. A byly to takovýhle pousty. Proč byly špatný? Byly ve špatnou dobu, nebo jsou to neatraktivní posty, hnusné fotky, nebo debilní téma úplně, jako, že tam jako pícháme do nějakého směru, který vlastně nám není vůbec příbuzný. Můžeme se bavit o baletu, prostě v rokový kapele, tak to třeba moc lidí nebude. A tak dál. A taky tam uvidíš třeba růst fanoušků. Jo, že normálně my třeba narosteme, ta kapela, má 300 lidí, každý měsíc nám přibude třeba 10 nových fanoušků a proč, že jo. Teď to zkoumáš, proč dáváme tam jako výzvu, aby nás sledovali, nebo jsme vydali videoklip a řekli jsme v tom videoklipu uh, YouTubeku, na YouTube, v těch titulkách, sleduj nás na Facebooku, možná tam bylo i tlačítko, jo, a zjišťuješ prostě ty věci a vlastně si to učíš. A já ti říkám, že prostě to dá každému maximálně dva měsíce, ani ne prostě, a najednou už ví, co tak nějak jako by chtěl už, už jako ví, co by bylo dobrý. A díky tomu už můžeš stavět právě nějaký ten plán. Co teda budeme dělat, aby to bylo teda dobrý? No když jsme dělali tohle, tohle, jak to fungovalo, tak to dělat budeme a k tomu budeme dělat tohle, to zkusíme. Jo? Ale tak jsme to třeba jako dělali my na začátku. Jasně. Jsme si vyzkoušeli témata, který ty lidi bavili, třeba nám opravdu fungovaly, když, když jsme neměli tolik jako těch jako obřích koncertů, tak nám třeba fungovalo to, že když byl ten obří koncert, tak jsme právě dali tu pohledovou fotku, že tam opravdu bylo 1500 lidí a teď ty lidi nám to lajkli. Like mm -hmm. Nějaký naši fanoušci. Dostával se dál ten příspěvek, najednou se tam objevilo víc tlačítek pozvat, když jsme si otevřel, jo to všechno lajknul, like tak jsem ty lidi vlastně pozval a oni to někteří jako vrátili. Mm -hmm. jo? A teď třeba ještě takový, takový typ vám dám když hrajete nějakým festivale, menším, větším, a pořadatel vás dá jako do eh, pořadatelů toho, té události, tak vlastně můžete přidat fotku eh, do té události. Jo, vždycky třeba poděkovat nebo sami pozvat. Nebo no, a můžete ne? poděkovat. Takže tam můžete dát v tu fotku s těma fanouškama. A, a ty ři... lidi si řeknou, jo, říct, to jsou tyhle ty. Díky moc, byli jste super, nebo stali jste za hovno. Přesně. <laughs> kdo tam byl, komu se to líbilo, dejte nám like, sledujte nás, budeme moc rádi. To je pravda. Vlastně mluvíš ne? k lidem, kteří tě viděli, který to možná jako nadchla s tou kapelou, prostě úplně wow, to jsem ještě nikdy neslyšel, nebo neslyšela. A prodnou ti tam like. A dej jim možnost, nebo ty jim dáš možnost uh, se s tebou jako spojit, třeba to nevěděli, mm -hmm. jo, kdo vlastně jste, nebo kde vás najít. Možná tím... název. No, anebo prostě... To se děje, že jo, to je úplně normální. Yes. Jdu prostě na kapelu, který jsem fanoušek, jdu tam v jejich triku a je tam před A doma si zeptají, tak co, jaký to bylo? Ty super, a tam před se jsem líbil, jak se jmenovali. No, ty to už Já ti už nevím. A ty jim takhle vyjdeš prostě. No, a ty jim to dáš naproti. Tak. Jo, tak konečně jsem vás našel, tak teď si to jdu poslechnout. Tam byla nějaká písnička, která se mi líbila. A, jde to hledat, a najednou je tam. Rozumím. Takže pracovat s tím prostě po všech stránkách. Nejde říct, tady ty pusty dělejte, to funguje. Každý kapele funguje něco jiného, ale vždycky je jasný, že potřebuješ se propojit zpátky s tím fanouškem, který o tobě někde slyšel. Takže tohle bych doporučil fakt všem prostě jako dělat. Ale je taky důležitý si říct, že uh, ty čísla analytiky a informace a data. Podle mě je to dobrý sluha, ale špatný pán. Myslím si, že kapely nebo muzikanti by prostě neměli, neměli dělat to, že začnou dávat obsah, a nebo že tomu půjdou naproti. Jenom proto, mm -hmm. aby si pak mohli říkat: ty máme jako dobrý čísla, mm -hmm. to je moc hezký. Ne, tam zatím musí být nějaký záměr. A uh, proto bych taky chtěla slyšet uh, ten. Já myslím, že tomu můžeme úplně v klidu jako říkat branding. Jo. Mm -hmm. Prostě zvyšovat povědomí o té kapele a tuhle práci věnovat nebo tenhle ten čas věnovat práci, práci se sociálníma sítěma. Proč? A já to řeknu, já to možná řeknu za tebe a ty, ty mm -hmm. to potom dokumentuj, protože uh, na své kapele vidíš, že na jednou těch koncertů je víc, lidí je víc, honoráře jsou vyšší jo, a tohle to zatím, tohle to zatím je. Takže proto by ty kapely ten čas tomu měly věnovat a potom taky peníze, protože mm -hmm. tak je zatím nějaký rozpočet. Takže... No už tě. Ta první část se řekla o tom nejít za nějakou hranici prostě. To tady mělo zaznět na začátku samozřejmě, to jsem úplně zapomněl. Ale Já taky, pr ale to beru dostali jako, jsme se k tomu. Protože to bereš jako samozřejmost, že jo. Hmm. Ale možná jsou lidi, který, nebo kapely, kteří opravdu tolik moc chtějí, aby to prostě fungovalo a za každou cenu prostě tam dají nějaký obsah, který je prostě jako atraktivní, ale už úplně není s tou kapelou, že by se s tím jako ta kapela stotožňovala, to nesmí prostě za mě je to strašná chyba. Tohle jako udělat. Ta kapela je prostě kapela. Ty lidi z té kapely jsou nějaký osobnosti a měli by si vždycky držet to, prostě, jaký jsou, a co vyloženě nechtějí. Prostě. Jo. Já nevím, jak jim mám říct třeba příklad. Jako když. Já klidně řeknu svůj. Díky mi taky furt, než abychom měli nějakého specialistu na sítě nebo někoho, kdo by ty texty psal za nás, tak mm. prostě to píšeme sami, nějakým svým vlastním jazykem, jazykem, který nám je blízký a mm. jako ty mě znáš, znáš můj humor, prostě mm. ono se to v tom docela dost a tak jako vy jste měli ty fotky Pepči a tebe jako Radko Gudase, my si takhle dáváme prostě selfiečka z hajzlu, jakože no s ale, ostatníma kapelama, ale je ne, to ne, jako ne, to, ne, náš humor. To, to jo, jsme se možná nepokopili, no. protože tohle je správně podle mě. Za mě je tohle to dobře, to jste vy, to, to, je váš vtip, to je váš humor, to vás charakterizuje, i to jak to píšeš, mě se třeba jako líbí, někdo může říct, že je to dlouhý, ale hodně líto to baví číst, třeba mě to baví číst, hmm. prostě protože vás mám rád, tu kapelu sleduju a zajímá a baví mě ty texty a zajímá mě, co tam vlastně píšeš, jo. Ale já jsem spíš měl na mysli ty věci, že někdo ví, že teď prostě třeba uh, jsou volby prostě, jo, a já nesnáším prostě tady tu stranu, tak oni napíšu tohleto, protože prostě to budou no, no, hejtit no, no. a bude ten post prostě fungovat a poje nahoru, no ale proč kurva, tady to tam vlastně jako podle mě úplně nepatří, to jsem řekl jako nějaký příklad, nebo můžu říct, nevím, nějaký že... využívání třeba, nevím, na ženských, nebo takových prvoplánový... No, to jsme udělali, takže... <laughs> to ale víš, <laughs> jako ono je taky nějaká hranice v no, usu, si myslím já, když jde prostě člověk za to, jako takový ten prvoplánový. Trapnej no, prostě víš? Vidí to všichni na sockách, jak skáčou prostě různě ty fejkové články, hmm. prostě a to je tak strašný, no, a je tam tenká hranice, když to prostě něco takového někdo udělá, tak ty lidi tak strašně nasereš po právu prostě, že tě přestanou sledovat a budou tě fakt nesnášet a nebudou tě ani řešit prostě. Nám se stala třeba jednou taková věc, že jsem si nedával třeba pozor na to, kdo nás kde sdílí a teď na mě vyskočilo, že někdo nějaký, ale člověk, který jsem jako znal, sdílel náš videoklip z nějakého serveru prostě. Tak jsem řekl, tam u nás vyšel článek, tak jsem to vzal, jsem to nazdílel a pak jsem zjistil, že to je prostě nějaká stránka, kde je prostě nazdílení fake news, ale vlastně ta stránka fungovala tak, že tam dávala jako skutečný obsah kapel třeba, aby byla atraktivní, aby byla uvěřitelná pro ty lidi. A mezi tím tam skákaly úplně sračky zprávy. Mm -hmm. a já jsem to třeba jako nevěděl. Pak mi to napsal, myslím, Sváťa Šváb z ty jsi tam dal tohle, ty vole, říkám, článek. No a či, co to je za server? Říkám, to co, ty vole, tak jsem já jsem v autě, jsem zastavil na pumpě. Říkám, to jsem hova do tyho. Tak jsem to jako hnedka smazal, ještě jsem se omlouval tam jako lidem. A to je hned? To je obrovská chyba prostě. Je to, a na to, že se tím jako živím a tak, tak jsem si tady to prostě neprojel. A udělal jsem takovouhle chybu. Takže, takže to je ta věc, o které jsem mluvil, že prostě by lidi neměli nikdy jít do toho za každou cenu, prostě, aby, aby to bylo skvělé. Tohle funguje, to prostě uděláme. Jo? takže to jsem tím jako myslel. A co si říkal o těch rozpočtech? To je strašně důležitá věc. E, my třeba s kapelou děláme to, že ať jdeme hrát jakýkoliv koncert, máme teda svého grafika. Jo, Protože to je důležité. My jsme to dělali sami. Jasný dělal to náš bubeník Pavel, bylo to hezký vlastně v pohodě. A ten teď Pavel má v kapele trošku jako jinou práci, mají taky hodně, protože má na starosti stage design, kde taky prostě toho času má fůru, prostě na tom, musí tomu věnovat fůru času, plus ještě nahrávání, takže, takže jsme si našli grafika, který nám dělal krásnou grafiku. Jo, a teď co s tou grafikou? Buď ti prostě dáš jen na tu stránku a tam to ti to stačí, anebo ty sociální sítě a tu krásnou grafiku můžeš využít prostě úplně do mrtě. Takže my na každý koncert děláme to, že si dáme nějaký rozpočet, i to říkáme pořadatelům, že to je v rámci honoráře jako zdarma a děláme vlastně na ten jejich koncert reklamu naším plagátem. Že máme nějakou svou grafiku letní, kde prostě jsme my, jsou tam naši partneři a tak dál. Kde hrajeme, já nemůžu plácnout prostě nějaký koncert, když třeba na nějakých slavnostech, tak slavnosti, nevím, Česká lípa, datum, civilní obrana, o tolika hodin, těšíme se na vás prostě v textu, přijďte se podívat a dáme to prostě cílení, ne prostě na, nedáme to na naší zeď, ale nasadíme to vložení jako kampaň, která je na Facebooku grafika, na Instagramu grafika, na Reelskách je videografika, na stolíčkách je videografika a dáme na to třeba, teď pásnu, litr, 15, dvojku, něco, a ono to má vlastně jako dobré dosahy. A zase, můžeme si říct, chcete dosahy, anebo chcete engagement. No, my chceme dosahy, protože tam na tom festivale nebo na té akci jsou, je to můj názor, můžu mít špatný názor, jsou lidi, kteří tam nejdou kvůli nám, ale dozvědí se o té akci, takže tím pomáháme tomu pořadateli. Mm -hmm. Na té tý akci hraje ještě nějaká kapla. Tu, tu kapelu sice neznám, ale vlastně jsou ty slavnosti, to jsme vlastně chtěli jít. Hele, ty slavnosti, no tak jo, v kolik ve čtyři. Hele, pojď to, pojď ve čtyři, že v pět hraje tady ta kapela. Já no, Mě asi zajímá ta kapela. <laughs> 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 a nejenom to vidí, ty komplásnu třeba jako 20 tisíc lidí. A ten pořád mu to ani neříkáme, my mu to ne, ne, nereportujeme, protože to je naše věc, my to vlastně děláme zdarma. On to ani nechce vidět, ale samozřejmě na to naráží. Hmm. A pak přijde říct, tak kluci, ty, jo, vy, jste, vy jste super, že tady to děláte. Prostě já, já tady s tím marketingem mám tolik práce, ale tady mám práci s, s záchodama, s oplocením, tam s tím stolik všeho, že dělám teda i ten marketing, se snažím, ale to, že jste tohle pro mě udělali, to vám teda strašně děkuju. To je, to je nějaká pozvánka prostě pro mě. No, to je jo, video no, ne, A my jsou taky dobrý, že to osobní, jo. A, ale to vlastně dělá každý a najednou ten festival nebo ten koncert má tohle, že jo. No a hodně kapel řeší to třeba, to jsem tady hrozně chtěl jako říct, možná se na to chtěla zeptat, že na to jako nejsou prachy. Chtěla. No. A, a to je třeba věc, kterou my jsme si uvědomili naštěstí už před hrozně dlouhou dobou že už jsme jako hráli z nějakých honoráři, který byly docela jako zajímavý, že by si člověk mohl říct, tak to si rozdělíme, necháme tady dvojku na naftu a na auto na půjčení a vlastně zbytek si rozdělíme, je to fajn brigáda na měsíc. No tak my jsme se sešli ve zkušeně, že už to takhle šlo jako dělat. Už by třeba každý měl jako, já nevím, osmičku, desítku měsíčně, wow, paráda, ty super, s tím skoro můžu živit, že jo. Tak jsme, řekli, re... tak, no. tak jsme, řekli jako, že ne, že to prostě budeme brát, jako kdybychom hráli hokej nebo fotbal. Taky si musíš kupovat furt prostě chrániče, hokejky, uh, složit se na, na, let s klukama, že je zápas, že jo, hmm. na rozličku, Tak jsme si řekli prostě ne, budeme to dávat prostě do té kapely, do toho banku a vždycky z toho něco uděláme. Najednou se točil klip a byl na něj, byly na něj peníze. Jenže když vydáš jen ten klip a nic s tím dál neuděláš, tak vlastně ho jenom nasadila na YouTube a nic se neděje, že jo? A to je velký problém, protože ten klip je drahý kolikrát. strašně drahý. A když ho nikam nedáš, Je jako, to je a pak sedíš doma úplně, ty klip krásný máme natočený a nikdo to neviděl. To je taková škoda. No tak co? No tak do toho nasadíme prachy. A kolik? Tyjo, kolik z toho? Ještě za půl roku chceme dělat další klip a najednou už je jako z čeho počítat. A ono, když se bavíme o těch koncertech, do klipu je to samozřejmě důležitý. A na ty koncerty taky, protože i kdyby jsi tam dala do té reklamy 5 kilo, 3 kilo, něco, tak to něco uděláš a vidí to právě noví lidi. Vidí to právě noví lidi a pak začne ten festival nebo ty slavnosti nebo koncert, kdekoliv hrajete třeba jako před kapela. A ty lidi se řeknou, hele, já tam chci být dřív a tam hraje ta předkapela. Mě to vlastně zajímá, když hmm. se takhle snaží. Hmm. A Ono jde i taky o to, že uh, ty sítě to berou jako nutnost, když do těch příspěvků ty prachy dáš, protože jinak se to prostě ztratí, jak jsme říkali, no v dalšího dalšího obsahu. Právě, no, ale já se teď spíš bavím o tom, že je dobrý jako udělat e, tohle jako nenasadit to na mm, na svoji stránku, ale udělat to jako mimo kampaň. jako, dark post, to. že není vlastně věc na tvojí stránce, protože bys tam, když máš tři koncerty za, za, víkend, tak dáš prostě pondělí, úterý, středa, pokaždý tu samou grafiku a to je ono, že najednou je to všechno stejný a tedy to nezajímá, že jo. Takže my děláme to a děláme to tedy i pro jiné kapely, takže do kapel třeba tady v tom se neorientuje, mm -hmm. tak my tady to jsme se dohodli, že nemáme tam jako toho prostoru tolik, ale děláme to i kapelám, který se nám vozvou, hele, mám to líbí, jak to děláte vy, pojďte nám s tím pomoct, tak jim tady to promo třeba děláme, jo? jo? Jsme na to dva vlastně v kapele, že jsou to staráme i ně některým festivalům. Vlastně Dan je tam se mnou, tak ten třeba takhle pomáhá Rock for People, že jo? Takže vlastně jako, to umíme, tak, takže to se snažíme jako poslat dál. Že vlastně potom uděláme ty kampaně, že nám taká plada seznam koncertů, de facto můžeme udělat tu grafiku. Většinou teda si dělají sami, aby jim to bylo příbuzný, což je úplně to nejlepší. Mm -hmm. Aby to bylo fakt jako jejich a ne náš výmysl a jejich. A nasadíme to právě jako. Tady ta grafika patří jenom na okolí Pardubic. Tady ta, kap, tady ta grafika koncertu patří jenom na okolí Brna, protože hrajou v Brně na festivale. A takhle se jim to rozháže a je to buď na dosah, nebo na vstupenky. Mm -hmm. Jo, když ta kapela dělá svůj vlastní koncert, myslím, s potřebujeme píchnout, jako vy jste udělali to Brno, vy jste prodali Máro Flédu, ty vole, my chceme taky jako tady to dokázat. No tak jo, tak to uděláme. A už jedeme na vstupenky, než jsme dosah stupenky, děláme strategie, furt jako měníme, aby to nejdřív viděli, věděli, pak aby už nakupovali a tak dál. Jo. Nevím, jestli nemluvím moc složitě. Ne, ne, teda... ne, mluvíš, mluvíš super, já právě přemýšlím, jako, jak na to navázat, protože já tam cítím to společný téma, to je to cílení. Jo, ty mm. říkáš, že prostě jednak teda cílit lokálně podle toho, kde ten koncert mm. je, ale to, je, to se týká vlastně příspěvků s koncertama, kde mm. opravdu víš, jako Samostatný. ale vy pak taky děláte to, že uh, máte separátní kampaní třeba jenom na profil na Spotify, abyste právě měli tak. vyšší čísla na Spotify a takový ten jako celkový branding, to znamená, že je důležitý nějak si popřemýšlet o typu příspěvků, o tom, co vlastně chcete poslat dál mezi lidi mm. a taky mezi jaký lidi, jo, jak to vlastně zacílit, taky proto jsem ti na na tom pivě minule říkala Mára Cílík. – Jo, jo. No, no ale... teď te, te se tady na to Spotify, to je zase jako další disciplína, jo, bavíme hmm. se v o sockách, ale, ale vlastně jako, teď jsme se bavili o tom, teda, jak ta kapla by měla vůbec, jako, ten základ toho, jak uchopit třeba sociální sítě, že by tam teda mělo být to, co vlastně jako vám je příbuzný a hledat v tom to, co vás baví i ty lidi. Potom promo, určitě promovat svoje koncerty, i když je to koncert pro 50 lidí, to je jedno, prostě a všichni vás znají, ty kamarádi, přijdou jenom kámoši, znamená začínáme s kapelou, moc dá se zná, stejně to prostě udělat, ať se o tom mluví, ať to i lidi, kteří vás neznají, ať to teda najednou znají ten název, tak to je jako druhá disciplína. A teď je třetí, a to je tohle to. Hmm. Pro kliky na Spotify, pro kliky na YouTube, máme nový klip, potřebujeme tam mít pro kliky. Tak taky, jo, třeba Spotify, my jsme to začali dělat, jo, to už je taky jako díl. a vlastně z, dáš na Spotify nějakou písničku a chceš z Facebooku tam dostat lidi, nebo z Instagramu ze sociálních sítí v ostatních. No tak prostě to nejjednodušší, co je, říct to tam, jako, hele, máme tady novou písničku, běž se tam mrknout a dejte nám vědět zpátky, jak se vám ta písnička líbí. Napíšou, najednou ten pouze dostává vejš. Když to chceš dostat dál, tak na to nasadíš nějakou proklikovou kampaň. Mm -hmm. Proklikovou, jakože se dostane proklikem někam jinam. A dáš tam adresu té písničky nebo, nebo toho profilu na Spotify, že chceš, by ti dali i sledovat, že jo. Jasně. Tak to tam řekneš? Tak to je nějaká druhá fáze, nebo to úplně vychytáš a uděláš si nějakou landing page, takovou mezistránku. Jo. Tam to tam ty různý. Na, no, narážíš na to určitě taky. A je to vlastně kvůli tomu, že můžeš pak dělat remarketing, že vlastně to je tvoje stránka, kde sbíráš ty lidi, kteří to proklikli, dostali se na ten rozcestník a možná šli dál, možná nikam nešli, tak ty můžeš potom cílit na ty lidi třeba, kteří jako klikli na Spotify a už tě možná šli sledovat teda, tak ten jdeš cílit ještě tím YouTubeovým klipem na ten koš jo. těch lidí. Je to sice drahý, ale jako je to funkční, když se chceš dělat jako dopodrobna, tak to takhle jde. Jo. my to třeba moc neděláme tohle. Dělali jsme to asi u dvou písniček a mě to vlastně moc nebavilo. Hmm. My jsme to vlastně jeli, prostě máme písničku na Spotify, pojďte na Spotify, ale aby jsme ty lidi ty samý potom honili, jako další má, ještě tady máme videoklip a ještě máme tohle. Mě to samotný trošku štverický, mm. ať je to cokoliv. I třeba z kytar, když si koupím kytaru, kup si ještě jednu, ty. Máš tak, jich málo. Jo, ne? jasně, no. jo. Tak si vždycky říkám, že aby to nebylo pro ty lidi až jako strašně otravný, ty reklamy. Já tě chápu, no. Ale to si řekl dobře mimochodem s tím rozcestníkem, že vlastně mm. Z toho, co vím já, tak existují dva typy. Víme všichni, že Instagram povoluje pouze jeden link jako na profilu, to znamená spousta kapel mm. nebo jiných tvůrců dělá to, že se vytvoří ten Rozcestník na různé odkazy, kde prostě klikneš na jeden link mm. a tam máš uh, možnost mít tam další odkazy. To znamená, ty si můžeš sám vybrat, co chceš mít úplně na vrchu, jestli tam chceš mít předprodeje na koncerty nebo nějaký článek jo. nebo odkaz na Spotify a tak dále. Mimochodem, k tomu pak je taky separátní analytika. Mm. No a potom je ten druhý uh, streamingový rozcestník, kde ty máš prostě a to ti nabízejí právě když jdeš dávat album nebo single mm -hmm. na tyhle ty platformy, tak ti většinou nabídnou, že právě můžeš udělat tohleto. Mm -hmm. Tam máš Apple Music, Spotify, YouTube, Tindle, ty, kurňa Tindal, že jo? Tak se to jmenuje. všechny ty možný právě streamy. jde tam hodně o to, že je to boží nástroj na tu reklamu právě, remarketingovou. Mm. Když vlastně jako naženeš ty lidi na to tu jako landing page, na té tu stránku, kde máš ten rozcesník, tak oni se ti vlastně uložej uh, do koše a ty na ten koš můžeš cílit reklamou. Takže vlastně jako všichni, kdo byli na té stránce za poslední půl rok, tak chci, aby viděli tuhle moji reklamu. Takže ty je tam vlastně sbíráš. Jo. jo? Zbíráš si ty fanoušky hodně, dělají to vlastně jako všichni, dělají to finanční poradci, dělá to vlastně každý. Prostě běž na tu stránku, tam jdete prostě exkluzivní obsah, oni tam vlezou, tím se uloží do koše a najednou už to na něj jako všude cílí. Hmm. Jo, akorát, že prostě já jsem tady to hrozně dělat nechtěl. Jako, je to dobrý, kdo, koho to baví, tohle to dělat, tak ať to dělá. My to třeba jako tolik neděláme, nebo vlastně, když jsme to nedělali už asi dva roky. Protože pak mi to připadá, že už se toho člověka může štvát, že pořád vlastně ta kapela furt po něm vlastně něco chce. Mám kliknout sem a koupit si vstupenku. OK, chci jít na koncertu tam. A teď mám kliknout sem a jít na Spotify, dobře. A za dva dny. Jo, teď ještě na YouTube, které mám jít tam. Víš, a najednou jako, no, už jako je to nějaký dávkování, jo, no, to, je, no, no, to je no, jasný. No. Ale je to zase dobrý, že to máš jako nazbíraný v tom koši, pak vydáš ten klip za, za čtvrt roku, tak na ně můžeš jako cílit, tak to jako jo. No. Já spíš uh, jsem právě myslela to, že jako za sebe většinou chci lidem všechno maximálně ulehčit, protože hmm. úplně upřímně lidi jsou Uh, mají toho hodně, jo, myslím hmm. si, že prostě průměrný uživatel internetu je taky docela jiný a valí se toho na něj ze všech stran X. Takže ideálně prostě dostat ty lidi tam, kam chceš, během maximálně dvou kliknutí, si myslím jako já. A ne, že musí sem a pak zase tam a to jako maximálně jim to jo, ulehčit, no. Jako, jasný, tak to je jeden názor a pak je druhý, že někdo může říct, že také tak já se podívám, na menu, písničku, tak jo, kliknu. Ty vole, zaspomně ti, ní, kde to je, tak Spotify teda, dobrý, tak jsem tam. A teď která to byla, ty vole? Rozumíš, že najdete jako další krok, yeah. který zase naopak toho člověka může jako otravovat. No, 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 Takže no. je to takový, že je to o tom testování a tak dál. Hmm. Ono je jako zase takhle, jo, bavíme se tady o tom, jak to dělat správně, není ten recept prostě, jak to dělat správně. Já třeba tady říkám to, jako to, věci, které jsou spíš jako můj názor, my nevyužíváme celou tu škálu jako marketingových reklamních nástrojů, protože mi připadá, že jako, furt je to ka jako kapela, není to prostě produkt, který se, jako jenom produkt, který se prodává, jako teď co jednou koupíš a máš ho doma, hmm. ale je to něco, kde budeme vztah. Jo, budeme vztah s těma lidma, takže vlastně je nechceš úplně otravovat s něčím, co je jako úplně nezajímá. Takže my třeba Tohle to moc neděláme. No jasný, tak nejste sada hranců, že jo no, jako nikdo z nás. Ale, ale... jsou kapely, kteří to prostě jako dělají. Neříkám, že to je prostě špatně. Mají to tak prostě jinak nastavený. My to, my to prostě spíš chceme ten vztah s těma lidma, hmm. než vyloženě, aby jsme od nich měli čísla. Tady jde o to, že jako komodita je ta pozornost, ten čas, mm -hmm. a ta péče čas, kterou ti no. ty lidi věnují. Protože to je taky dneska to, co se hodně počítá, kolik času ty fanoušci mm -hmm. s tebou nebo na tvých profilech stráví. Jako to je, to taky... je právě ono, že jo. Ty po nich chceš ten čas. A teď, on, když jako, úplně se nebudeme bavit vůbec jako, o kapelách nebo tak, ten člověk prostě je doma. A teď třeba scrolluje na tom hajzlu prostě ten Instagram. A teď má určitý čas, kdy už začnou být dřevěné nohy, že jo? musí odejít z toho hajzlu. No, Takže ne, najinom, žena volá, co tam děláš tak dlouho? Já teď si musím rozkliknout tři kliknutí dál, nech, no, teď písnička nová, teď si ji nepustím, ani bude slyšet. Tyhle. Víš, a už přemýšlíš, jako, aby, aby to vždycky bylo něco, co tomu člověku tak nějak něco přinese, nebo se pobaví, ne, jo, aby to... Nebo vhlídne do té kapely, no. tak jak děláte reelska prostě z vašich koncertů, jo. nebo různý jako backstageovky, to, to je, taky super, že vlastně člověk, který s váma není v té dodávce, nebo v šatnách, nebo na stage, tak prostě najednou do toho vidí. Tohle je to, co jsme se bavili na začátku, dávat ten obsah, který ti jako bude zajímat hmm. a pořád seš to ty, pořád je jako tvůj, jo, takže my vlastně děláme to, nejsou ty videa nějak prostě jako krásně natočený, je to prostě s telefonu spocený z kapsu jenom o tři a když natáčet, točí nám to miki náš technik, že jo, protože já jsem na pódiu a vlastně tam Většinou celá ta cesta, ten den, jak se bavíme, že hrajeme, bylo hodně lidí, bylo to skvělý, co se stalo zajímavého. A dáme to tam prostě jako buď stolíčko, jedno za druhým, nebo jako v pondělí třeba jedno velký, nebo uděláme reelsko. A vlastně furt ukazujeme těm lidem, kdo jsme co, jsme, co jsme, co nás baví. A ten humor, to, co děláš ty, že jo. Hmm. Vás baví tohle ten humor. No proto se tam vracím, protože mě to baví taky. Hmm. Mě to baví s váma, nikdo jiný takovýhle humor nemá, máte ho vy, A já vidím post, tak se tam podívat, že jo. Ale pak je důležitá ta konzistence, jo, kterou třeba vy máte. My bychom na to mohli zapracovat, protože jedna věc je prostě vystřelit s nějakým postem, jak jsme si říkali, že mm. to prostě funguje, je to super, lidi to zajímá, ale pak se taky nemůže stát, že jako týden, jeden dva nepřidáš nic, to no, vlastně musíš být furt nějakým způsobem na očích, a to je podle mě hodně důležitá věc, kterou mm. bychom tady měli říct, jakože kontinuálně na tom pracovat, kontinuálně tomu dávat hmm. tu péči. No. no, Ty jsi to tady řekla na tom začátku hrozně dobře, je prostě ten plán, udělat si nějaký plán a jak začneš, jako, my si papír a napíšeš, jako, kdo jsme, co nás baví, čím, čím jsme jako jiný než ostatní, jo, hmm. a to ty když získáš, tak řekneš, no, na, této téma, že jsme holky, to není každá, kap, většinou jsou kapaly kluci, že jo, těch holčičích hmm. je méně. Jako jo, no. Tak už jenom to, se dá nějakým způsobem jako prezentovat, ale my jsme rockerky, Tak vlastně okolo toho se dá hrozně jako točit témat, jako víš. Najít ten odlišující na... prvek. A to je vždycky o tom, ale jako v muzice a ve všem. Prostě najít to, čím se odlišíš od toho zvětku. A nejenom můžu říct, jako, hele, my budeme mít dva pousty měsíčně o tom, že i, i holky to dokážou. Tady chlapy, co jste nám machrovaní a říkali jste, hele, jak to je, to je pro chlapy, jenom není. Hele. A o tom budou dva pousty, každý Čus. měsíc. My jsme čtyři buchty z Prahy a rádi pijeme pivo. No, vidíš. Da další prostě poust, nevím, může být o tom, <laughs> že Milujeme náš region, jsme regionální kapela, nemáme ambice, že chceme, já nevím, jsme kapela z Ostravy, nechceme hrát jako někde v Plzni a chceme hrát na tom Ostravsku teď dva roky. Takže budeme všem říkat, prostě, jak máme rádi Ostravu. Na to téma se dáváme se to, že jdeme se podívat někam na výlet, klukáme na pivko, tak to natočíme, tady doporučení na tu hospodu. Najednou vlastně, jo, to jsou naši kluci, jsou z Ostravy a máš další třeba dva půsty. Potom koncerty, to jsou další třeba čtyři půsty, každý týden jako jeden. A vlastně to není tak těžké to naplánovat. Hmm? Jenom nad tím předměř, okruhy, ne? No, no. No, no. A to je vlastně i důležitější než celý takový to, uh, jaký sítě, jak funguje analytika, mm -hmm. tohle to všechno. Protože to, to, co vám tady s Márou dneska všechno říkáme, to taky může být za půl roku za rok jako no, jasně. úplně jinak. Protože <laughs> ten online se jako strašně mění, takže je možný, že taky se za rok potkáme znova a řekneme si, co všechno se jako mm -hmm. změnilo. Já, já i kvůli tomu, nechci tady právě říkat nějaké detailní věci, že snad může podělat za tři týdny, nebo je to všechno úplně jinak. Mm. Jo, ale prostě základ je já to říkám vždycky selský rozum. Jo. Když hmm. prostě se zamyslíš nad tím, kdo seš, co seš, co děláš, vidíš, co ty lidi jako zajímá, celkově jako dneska, tak vlastně je to vlastně jako jasný, co budeš dělat. Potom, když budeš koukat teda na nějaký ty čísla, který post se kam dostal, kolik lidí to lajklo, co lidi bavilo, co je teda vůbec nebavilo, co nemělo ani žádný dosah, tak najednou ti to taky něco řekne. Hmm. Jo, že ten člověk nemusí být úplně prostě specialista, ale už tady tím, protože dělá prostě jakoby jeden produkt, nebo jak to mám říct, hmm. já hrozně nemám rád slovo produkt. Jako já kapa, vím, já to ale vlastně nemám jako ráda, no, ale tak. Ta, takže vlastně najednou se z něj stane profík jako na tu danou věc, protože už najednou bude mít ten přehled. A zase, pak se dostaneš někam dál, že si řekneš, že a my už teď máme nějaký kačky, chceme dělat ty kampaně. Ale to už je jako vlastně trošku složitý, to se hodně mění, to fakt jako, už musíš fakt jako tak nějak jako se v tom pohybovat, tak si na to někoho najmeme. A teď si někoho jste... najmeš, ale díky tomu, že to sleduješ na té své stránce, tak už máš přehled o nějakých dosahách, nebo jako, co je možný a co možný není. A zase koukáš na ty výsledky, budeš je chtít od té agentury nebo od toho člověka, který ti bude dělat, bude ti výsledky a jednou se ho zeptáš, ale a proč tady za pětistovku jsme měli tolik lajků a tady máme za pětistovku jenom tolik lajků? A on ti řekne, no to jsem blbě nastavil, protože aha, tak, tak dobrý, tak příště líp. A už Just máš tohle. už se učíš. Najednou se vzděláváš, jako, aha. nemusíš to přímo umět jako mačkat, dělat to, Může na to mít člověka, který je dobrý na to mít člověka, protože má zkušenosti z jiných třeba uh, produktů, takže třeba dělá, nevím, třeba autobazar nějaký nebo něco jiného. A může implementovat ty nápady, který tam moci dostal, ty technický, do té kapely. To mm -hmm. taky jako je super věc právě. Nedělá to úplně sám, ale mít ten přehled od a tak jo, pohled, pohled zvenčí. No. Po, no. zkušenosti z jiných jako produktů. Mm -hmm. jo, že třeba já, já, třeba dělám jako taky pivovar, uh, dělám jeden uh, potravenový potravinový řetězec velký. Hmm. A, a teď vlastně jsem taky nabral nějakou zkušenost na kapele, kterou jsem impl implementoval jako v tom řetězci, ale i naopak. Co To jsem nabral tam, tak jsem už implementoval v kapele prostě. Jo, takže i tohle je jako dobrý pro to mít třeba člověka jiného, ale u mě to po něm kontrolovat. Mít trošičku to povědomí, nenechat se prostě úplně opít rohlíkem. No. Mm -hmm. Takže si to má rozhrnem. Všechno, Dobře. co jsme si tady dneska řekli a co jsme se naučili, co je nejdůležitější. Za prvé, aby kapela věděla, kdo jsou, jaký chtějí být nebo jak chtějí komunikovat. Mm -hmm. Za druhý, aby měli nějakou dlouhodobou strategii nebo aspoň zkusili prostě popřemýšlet nad tím, uh, co chtějí na těch sociálních sítích říct, uh, komu a jakým způsobem. Nevyžaduje to za stolik přemýšlení, za stolik kreativity, jenom prostě to, aby znali v první řadě sami sebe. Jo. Potom, já... jsme si říkali, uh, potom jsme, si říkali, potom jsme si říkali o nutnosti rozpočtu, pokud teda už se k tomu ta kapela dostane a jako ví, co chce vypíchnout. Uh... To vlastně dělat prostě uh, reklamní kampaně. Mm -hmm. Reklamní kampaně na důležité věci. To jsou klipy, to jsou koncerty, to jsou písničky. A celkově nějaký branding třeba právě? jako Já bych začal minimálně na tomhle. Jasně. To se dá spojit pak s tím brandingem, ale důležitý je prostě dostat k lidem to, co jsme udělali. Mm -hmm. To jsou prostě videoklipy, to jsou písničky, to jsou koncerty. Takže tohle to prostě za mě je opravdu nutný na to prostě dělat kampaně na těch sociálních sítích. E, I když tam máme 200 fanoušků prostě, tak dostat tyhle, tyhle tím tu širokou veřejnost k nám. – Jasně. A za čtvrtý použít celský rozum a nějak jako zpěkně kontrolovat a mrknout se na to, co fungovalo, co nefungovalo, zamyslet se nad tím, proč. Uhum. Nebrat to jako úplně bernou minci, ale ale spíš jako berličku, jako pomoc pro to, jak to dělat do budoucna líp. Prostě – získávat tím, získávat tím ten přehled a vlastně sám sebe v tom vzdělávat, co vlastně je reálný, za kolik a co reálný není, co je dobrý dělat a co dobrý není dělat prostě. Takže kvůli tomu zpětně se koukat do zádu, co nám fungovalo, co nefungovalo, ať už organický věci, které jsou na zdi, nebo kdekoliv, storíčka a tak dál. A to samé i s těma kampaněma. No a když si s tím nevím rady, tak se prostě někoho zeptat. Jasně. To je prostě strašně důležité. Nechat si pomoct. A připadá mi, že v té branži naší i kapelní, hlavně kapelní branži, už to není, jak to bývalo dřív, že ty lidi spolu závoděj, prostě kdo bude lepší, ale už si všichni jako pomáhají, což je úplně skvělý. Prostě. Takže nebát se napsat i někomu, kdo třeba, u si řeknete, že vlastně ten se sám se sám ani nebude bavit. Jo, do nám takhle třeba napsalo menších, než jako, který začínají. A my jsme se bavili ti napsat a tohle. Ne, je to normální. Jo, a je to vlastně super, že prostě my tady bojujeme za zábavu, že jo. Lidi se Zotá, chtějí bavit no. i jinak. My že se všichni bavili muzikou, takže vám rádi pomůžeme všichni. Takže ptát se v okolo prostě. Je to je ten nejdůležitější pátý bod. Jako nezapomínat na to, že socky jsou super věc, můžou hodně pomoct, tý kapele z dlouhodobého hlediska, ale na prvním místě by furt měla být muzika. Mm -hmm. To znamená to, to, nejdůležitější, prostě, co máme, co děláme. A fanoušci, protože na druhou stranu to taky děláme kvůli fanouškům, aby nám byli blíž, aby jsme my jim byli blíž, aby. se aby bavili, no, s ta, a komunikace. Zhrnula jsem to dobře. Krásně. Nezapomněla jsem na nic. Myslím si, že ne. No Bylo tak super. jo, Hele, Máro, děkuji ti moc, Já, taky že jsi děkuju. přijal pozvání, že jsi nás takhle uh, obohatil, myslím si, o spoustu informací. Já doufám, že se vám to líbilo a že vám to přineslo další vědomosti. A klidně pište do komentářů, co si o tom myslíte, jo, protože uh, asi jste si všimli, že my to čtem, nás to baví číst a taky odpovídáme. Takže, kdybyste měli cokoliv, i na Máru, dejte vědět a díky moc uvidíme se. Moc díky, čau. čau.